A všichni, tady je Lucy, dneska to pro vás mám book haul, a to opět z levných knih. A stejně jak minule, byla jsem s Anetkou, z Nejen se čteme, ve městě, procházeli jsme se, no a samozřejmě jsme skončili v levných knihách na Masaryšce. A já jsem se trošku utrhla z řetěze a koupila jsem se strašně moc knížek, takže vám je tady dneska ukážu. Ještě předtím, než jsme zašli do levných knih, tak jsme šli do Mahenky, do knihovny Jiřího Mahena. A Anetka mi tam ukázala knížky, které jsou vyřazené, které si můžete za 10 kaček koupit, a já jsem si tam koupila jednu knihu. A to Everest, tvrdá cesta od Chrise Boningtona, první výstup jeho západní stěna. Kdo mě už nějakou delší dobu sledujete, tak víte, že já jsem se zamilovala do horolezeckých knih a ty, které se odhrávají v Himalájích, Everest, K2 a tak podobně. A když jsem viděla tu ledničku za 10 kaček, tak jsem si ji hnedka vzala. Je stará, je z nějakého roku 1974, mám takový dojem. Takže jsem hodně zvědavá, že ty, co jsem četla zatím, tak byly, řekněme, z moderní doby. Takže jsem dost zvědavá, jak se vlastně tohleto horolezectví dělalo tenkrát před těmi 40 a více lety. No a pak už tady mám samozřejmě ty levné knihy. Úplně první knižku, kterou tady mám, je Sherlock Holmes od Sira Artona Conana Doyle, Návrat Sherlocka Holmesa. Jestli se nepletu, ano. Není to taková ta dvojjazyčná verze, je to opravdu celé v češtině, je to obyčejný takový paperback. Netuším vůbec, kolik ty knížky stály. Někde tady mám účet, ale netuším vlastně ani kde, takže vám jako ceny neřeknu, ale všechno to stálo kolem těch 60-70 kaček. Mám pocit, že tohle stalo taky nějaké těch 69, ten Sherlock Holmes tam většinou tak stojí, i když je toto dvojjazyčné nebo normální vydání. Chvilku jsem přemýšlel, jestli si mám Sherlocka vzít. Mám ho ve čtečce, nějaký díly tam byly zdarma v angličtině. Nějaké tady mám staré vydání od babičky, myslím, že psa Baskervilleského. Ale říkala jsem si, hele, prostě je to Sherlock Holmes, je fajn to vždycky mít doma v papírové verzi a je mi ta knížka sympatická, takže jsem si ho nakonec vzala. Druhá kniha je příručka příručka pravého detektiva od Jedediaha Berryho. A já vůbec nevím, o čem ta knížka je, předpokládám, že to bude nějaké detektivní krimi, něco v tom stylu. Viděla jsem to minule na stránkách hlavních knih, já jsem si tam něco hledala a právě tahle knížka mi tam zaujala. Jsem si říkala, kdybych náhodou šla přímo do prodejny, tak si to tam vezmu. A byla to tam, mně se strašně líbí ta fialová barva, já nevím, jestli to na té kameře jako oceníte, ona to trošku modrá, ale je to krásně fialový. Takže a taky trošičku tlustší. Ale nevadí, já fakt nevím, o čem to je. Měla by to být nějaká prostě zašifrovaná detektivka. Autora vůbec neznám, nemám ponětí, o co tam jako jde. Ale zaujalo mě to, stálo to zase pár kaček. Já mám pocit, že fakt všechno zhruba tak stálo těch 79 korun. Já si pak najdu ten účet, tak vám to tady ještě ukážu. Minulém bookhaulu z levných knih jste mohli vidět, že jsem si koupila první dámskou detektivní kancelář od Alexandra McCall Smitha. Je to vlastně podle seriálu z Afriky, který býval kdysi na Hallmarku, mám takový pocit, nebo na HBO, teďka nevím, HBO mám takový dojem. A já jsem byla strašně nadšená, milá, že jsem tu knížku našla a říkala jsem si, že bych si tak jako dala i ty ostatní díly, ale nikde jako online je neměli, jenomže najednou jsem šla do knihovny, do levných knih, v knihovně jsme byli předtím, a viděla jsem tam ten štost těch knížek a najednou jsem tam zahlídla ty dva následující díly, což je Srdce africké krásky. A opět krásně vyvedena, mi se tady tahle grafika strašně líbí. A pak třetí díl Žirafí slzy. A co tak vím, tak v češtině vyšel ještě jeden díl, čtyři díly. V originálech je přes 10, 15, 16 a více, mám takový pocit. Takže jsem si říkala, že hele, když to v češtině není, zaženu to v angličtině, ale mamka by se to taky chtěla přečíst, takže jsem ráda, že jsem zehnala aspoň první, druhý, třetí díl. Zkusím se ještě podívat někdy i po tom čtvrtém. Snad někde taky bude. A uvidíme, jaké to bude. Zatím jsem se do toho nepustila ani do prvního dílu, ale jsem na to strašně zvědavá, protože seriál jsem tenkrát prostě milovala. Pak tady mám ještě knížku Faraonka od Filipa Vanderberga. Ježiš, to jsou dneska názvy jména autorů, který neumím přečíst. Ze života královny Hatshepsut. Já jsem kdysi měla knížku od Metafory, kde právě o Hatshepsut mám pocit šlo, taky jsem nedávno četla jednu steampunkovou knížku, kde byl nějaký její náhrdelník, kde to tam jakoby používali, bylo to trošku fantazijně magický, já tady ještě pak napíšu název, mám pocit, že to bylo Hatshepsut's Color od, a nevím ale, jak se jmenuje autorka. Já vám to tady ještě napíšu, protože to je strašně super série, tady jenom v angličtině, ale doporučuji. A viděla jsem tam tuhle Faraonku a něco jsem teď tak jako minule četla v opravdu historickou knížku z této doby, tak mě to strašně bavilo. Takže když jsem viděla Faraonku, tak si říkám, hele, to by mohlo být zajímavý. Uvidíme, o čem to bude.
A je to takový obyčejný paperback, takže trošku mám z něho strach, protože je hodně slepený, ale tak nejhorším trošku jako přehnem, což nerada dělám, ale u paperbacku to jinak nejde. A jako poslední, tady mám knížku, kterou už teďka mám rozečtenou, už mám vlastně skoro dočtenou, je to Panenka z kostí od Holly Black. Knížka se mi hrozně líbila podle té obálky, krásně vyvedená, namalovaná kosnatá panenka. Holly Black, autorku miluji ještě z doby, kdy vlastně vydala Kroniku rodu Spiderwicku, teďka je hodně frčí, nejchladnější dívka z nejchladnějšího města, já nevím jak, The Coldest Girl in the Coldest Town. No, já vám to tady zase napíšu, já přesně nevím, jak oni to do té češtiny přeložili, teďka to strašně moc z vás čte, protože to teďka vydal někdo, nevím kdo. A Holly Black prostě miluju její dětské knížky, což tahle ta je, ale stejně tam má přímě z toho děsivá hororu a prostě panenky, to je vždycky děsivý. Hlavně ty porcelánové, i když tyhle jsou z nějakého porcelánové kosti, já vůbec nevím, čím je vlastně porcelán, takže to je jedno. A pak vlastně ona má takový trošičku ty young adultovky, ale opravdu ona má hodně originální příběhy, má i nějaké detailingy. Takže Anetka mě tak jako ponoukala, jak ten čertík na ramínku, že si mám panenku koupit. Takže jsem si koupila, mám ji rozečtenou, jak vidíte. A jako líbí se mi, je to trošku jiný než ty její young adultovky, je to víc pro ty děti, ale je to celkem fajnový dobrodružství. Takže uvidíme, jak to nakonec dopadne. No a to by bylo všechno, víc už toho opravdu nemám, i tak je toho hodně, nechala jsem tam pár stovek, i když všechno teda stálo kolem těch 60-70 korun. Účet fakt netuším, tady někde nějaký účtenky leží, ale to vím, že ani jedna není z levných knih, ale mám pocit, že to všechno tak bylo od těch 50 po těch, od 59 po 8, po 79, mám pocit, že nic nestálo víc. Takže super ceny, jako vždycky levné knihy jsou v tomhle úžasný. Tentokrát tam bylo fakt hodně knížek, které mě zaujaly, kdybych měla ještě víc peněz a měla víc prostoru, tak si jich vezmu víc. Ale už tak jsem táhla strašně těžkou kabelu zpátky domů, takže bylo to docela vtipný. No a to by bylo úplně všechno, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, můžete mu dát like, přihlásit si odběr a sledovat mě na sociálních sítích. Já jsem viděla, že se to tlačítko odběru zase někam pohlo, takže to tady někde prostě pode mnou je. A někdy tam když tak klikněte, ať tady jako o nic nepřijdete samozřejmě. A to je asi úplně všechno, mě je hrozně vedro, roztíká se mi mozek a nevím, co mám říkat. Mějte se hezky, uvidíme se v příštím videu, ahoj!